Takže Šimanou diskvalifikovali. Ale je pravda. Vůbec nejsou vyprány, jsou tam pozemní. A proč jste tam udělali? Jste tady, myslím, odpojili dřív, než pásmo odpojení. No bohužel, no. Pravidla jsou daný. No to je jasný, no. Podle pravidel, tak jeden podle jsou vyprány, no to máš pravdu. Což znamená, že píšu diplom. Můžu tu stranou tam, ať vidí. Děkuji. Smrčná je nejlepší. Kde? Tady není. No. Oh. No jedí se, jak je na to sedmej se. No, takže no, sedmej se. Milan Bono, jo, trošku. Tyjo, to bylo ostré. No, jak, ale jak mě něho bylo líto, ale... A jak on se tam stoupil, ty to koukala. Tak šel, že si to dá znova. To je to zase randový. Úsměv.